Potkali se v Paříži, řeký hlasem medovým. Diskrétně tě, víte co, a nikomu to nepovím. Měl skrytou kameru a ještě k tomu Full HD. Chlapík ze severu a ten, kdo už tuší a ten, kdo to uhádne, ten dostane od nás tu kameru, včetně těch záběrů od Eiffelovy věže, Žanetu, už je to na netu. Že burani jsme, máma říká hochu, ale kdeže? Potkali se v kouřimi a ten, kdo to uhádne, ten dostane od firmy tolik reklamních kravin, že to sotva utáhne. A k tomu dostane taky tu kameru, včetně těch záběrů od Eiffelovy věže, Žanetu, už je to na netu. Že burani jsme, máma říká hochu, ale kdeže? Na, la, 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 la. A taky kameru.